Na počátku všeho nebylo nic. Prvopočátky vesmíru, ve kterém se Runeterra nachází, se zdají být podobné počátkům vesmíru našeho. Nedokážeme přesně říci, jak se to stalo, ale v jednom okamžiku se z toho nic zrodil svět, který se pomalu formoval do podoby, jakou známe dnes. Podle starých legend se domníváme, že prvními obyvateli Runeterry Prime byli strážci. Strážci pocházeli z prázdnoty, obrovského masívu nicoty, ve kterém byl pojem vlastní existence záhadou dokonce i pro ně samotné. Když ale první a nejstatečnější ze strážců vstoupili do Runeterry, jejich existence se zhmotnily a získali podobu, což do té doby netušili, že je možné. Strážci nevěděli, proč existují, a tušili jen pramálo o fingování prázdnoty. Ačkoliv jsou ve svém vesmíru strážci nepopsatelní, v hmotném světě se fyzický vzhled strážců může lišit v závislosti na jejich okolí. Jak je popsáno v legendě o zamrzlých hlídačích, během prvního fyzického kontaktu s Runeterrou vyrostly jednou ze strážců rohy a jeho kůže byla pokryta skvrnitou kožešinou. Jeho chapadlovité končetiny vyrostly do paží z prsty, které drápaly holé skály hor. Ve svých fyzických formách jsou strážci vázáni pravidly Runeterry. Dokud jsou v tomto fyzickém světě, čili uvězněni v ledovém vězení, budou jejich těla vypadat tak, jak se kdysi při jejich vstupu sem sformovala. Právě oni stáli za vznikem prvních ledorozených, které přeměnili k obrazu svému, aby tito smrtelníci mohli pod jejich vedením vést rebélie ve hmotném světě. Prvním z ledorozených byly poskytnuty velkorysé dary jako odměna za jejich poslušnost a loajalitu v budování velké civilizace, o kterou se strážci snažili. Avšak byli tu tací, kteří věřili, že ačkoliv jsou zahrnuti přízní a dary od strážců bdících nad touto civilizací, jsou i tak otroky těchto velikánů. Proto se Avarosa a Serylda rozhodli s touto nadvládou skoncovat a vedli zbytek stejně smýšlejících ledorozených při vzpouře proti svým stvořitelům. Při finálním tažení se podařilo těm nejodvážnějším bojovníkům prolomit oponu mezi dvěma světy, jejich hmotným a tím nehmotným světem strážců. Vojsku pod vedením Avarosy a Seryldy se sestrou Lysandrou po jejich boku se tímto prolomením bariéry dvou světů podařilo strážce dezorientovat. Vlivem této trhliny, která byla pro strážce nečekaným problémem, se jejich nehmotným bytím prohnalo vše. Čas, horko, bolest. Veškeré bytí najednou proudilo skrz podstaty strážců a oni si konečně uvědomili svou skutečnou existenci. Lysandra vyslala kouzlo, kterým obětovala celou armádu včetně svých sester a uvrhla strážce do ledového vězení, které se nachází pod mostem v kvílející propasti. Mnozí věřili, že strážci nemohou po nabití nových vědomostí a ran přežít. Kouzlo však uvrhlo strážce do spánku, který jen zdánlivě nenachází konce. Lysandra se ve strachu z vlastních chyb, kdy sama zaslíbila strážcům věrnost, pozměnila historii Freljordu a proměnila příběhy strážců na mýty a písně. Nyní se bojí dne, kdy se strážci vrátí a oni se časem dostanou na svobodu. První z 9 pečetí, která drží jejich vězení zamčené, již skoro zmizela. Strážci, kteří zůstávali v nehmotné sféře světa, celou událost bedlivě sledovali. Uvědomili si, že spojenectví s lidmi bylo pro ně velkou ztrátou času. Doznali, že se lidem jako je Lysandra nedá věřit. Vzali tedy všechny své poznatky o hmotném světě a začali je tvarovat. Nově nabité vědomosti o fungování světa smrtelníků jim pomohly k vytvoření nové existence. Voidborn. Ti byli očima a ušima svých mistrů, kteří je vyslali do existence, aby sledovali, poslouchali a učili se. Než se však tato krvelačná historická událost vepsala do dějin, prošel si Freljord dlouhými staletími vývoje uvnitř sebe sama. Vyvíjela se zde víra v bohy, kteří jsou odrazem severského způsobu života v drsných podmínkách, kterým se zdejší museli přizpůsobit. Tito bohové byli stělesněni většinou do zvířecích podob. Bůh bouře a divočiny, Volibear, byl popisován jako medvěd s neuvěřitelnou schopností se přizpůsobit okolí, zatímco Orn představuje boha výhně a ohně, ke kterému vzdýželi tamní kováři. Anivia zase ovládá led a vše z ledu stvořené. V dnešních dobách zná Freljord 7 těchto starých bohů. O některých z nich víme celé příběhy a legendy. U jiných si nejsme ani jistí tím, jak se skutečně jmenují. Tito bohové se stejně jako Anivia, Orn a Volibear představují ve zvířecích podobách.
konkrétně jako rys, kanec, tuleň a havran. Za vlády 3 sester měla Anivia snahu s lidmi spolupracovat. Volibear a železný kanec však věřili, že vláda lidí nemá žádný cíl a toužili vzít osud Freljordu do vlastních rukou. Ostatní bohové se o lid nezajímali, protože stejně tak, jak odešli lidé před těmito, zemřou i nynější obyvatelé tohoto ledového království. Avarosa, Serelda a Lysandra, které později čelili strážcům, si vzali za úkol lidi před těmito bohy chránit. To však žádalo jisté oběti. Serelda se snažila ovládnout nebesa, jenže následkem své snahy ztratila hlas. Avarosa ztratila sluch v boji proti samotné temnotě za hranicí reálného světa. A Lysandra byla oslepena v boji proti magii smrtelníků samotným Volibearem, který svými mohutnými drápy podrápal přes oči, o které nakonec přišla. Ačkoliv statečné sestry ve svém úkolu ochránit lid Freljordu neobstály, byly i nadále následovány svými stoupenci, kteří jim bezmezně věřili. Tato aliance se Volibearovi, který považoval lidi za hloupá a méně cenná stvoření, vůbec nelíbila. Požádal tedy Orna, aby pro něj ukoval zbraně, které by napomohly porážce lidí. Orn se rozhodl prosbě nevyhovět. Volibear byl odpovědí velice znepokojen a rozhodl se ukrást z Ornovy dílny část zbroje, což Orna velice rozzuřilo. A tak započal 6 dní trvající souboj těchto bohů, který zpustošil osadu lidí, které Orn chránil a kteří ho uctívali. V tomto čase se oslepená Lysandra spojila se strážci, o kterých jsme si již vyprávěli. Její mysl ochuzena o zrak zbystřila všechny ostatní smysly a jí se tak povedlo navázat spojení s nehmotným světem. Ohromil jí svět, do kterého se mohla vcítit, a tak za zády svých sester uzavřela i jejich jménem se strážci dohodu, což dalo do té doby smrtelným spojencům těchto sester nesmrtelnost. Tak vznikly ledorození. Když zjistili, že spojenectví se strážci je velmi nebezpečné a uvrhlo je do neblahých časů, požádali Avarosa se Sereldou Orna o pomoc. Tentokrát Orn kývl a pomohl sestrám postavit kvílející propast a nad ní mohutný most. V těchto místech byla později vybudována citadela Frostguard. Tuto propast vytvořil Orn sám. Avarosa a Serelda mu darovali mocný meteorit, který Orn ve své dílně přeměnil na kladivo. Toto kladivo mu bylo cenným pomocníkem při budování nejen této propasti. Když prosbě sester vyhověl, uvědomil si Orn, že se mu nelíbí, když ho ostatní žádají o pomoc. Vyhodil tak většinu svých nástrojů, kromě meteorového kladiva, které si ponechal. Ačkoliv byla kvílející propast jako past na strážce hotova, věděli sestry, že budou potřebovat sílu magie, aby strážci nemohli uniknout. Pád strážců a Lysandrina snaha o pozměnění historie k obrazu svému měli za následek to, že tito bozi upadli v téměř úplné zapomnění. Zatímco 3 sestry bojovaly společně se svou hordou se strážci, začal se Ivern Krutý obávat následků tohoto konfliktu. Sestavil tak skupinu bojovníků, kteří táhli přes první zem, Ionii, o které se říkalo, že je zdrojem veškeré magie. Zde byl domorodými doprovozen do Omikajalanu, kde našel posvátnou vrbu, která měla být požehnána bohy. Zde se jejich cesty skřížily s Vastaya Shirei, kteří zabili Ivernovi následovníky. Ten ve vzteku a smutku udeřil do posvátné vrby. Jakožto bytost, která zabila požehnanou vrbu, se Ivern sám stal znovu požehnaným stromem. Vastaya Shirei, kteří stáli za tímto konfliktem, jsou starodávný, pravděpodobně vyhynulý druh, který vznikl osvícením smrtelníků, kteří do sebe vzali sílu duchovní říše. Jelikož v první zemi byla stabilní rovnováha mezi světem hmotným a světem magickým, mohlo toto spojení fungovat bez potíží. Tito osvícenci vznikli v dobách, kdy první zemi služovali ataky od titánů. Vastaya Shirei zvítězili nad těmito titány a napomohli tak ke znovu stabilizaci klidu ve své říši. Vastaya Shirei se po skončení bojů rozhodli žít mezi lidmi, svými přáteli a příbuznými z dob, kdy ještě bývali lidmi. Ačkoliv vyhráli boje s velikány, rozhodli se žít opět obyčejným životem a mít děti s obyčejnými smrtelníky. Spojením těchto osvícených bytostí a smrtelníků se narodily jedinečné děti, Vastayové. Hrdinské činy Vastayů byly téměř zapomenuty. Bojiště, které se nachází na ostrově Barl, je však živou připomínkou toho,
co se zde před dávnými časy událo. Magické 10 000 čepelí nereznou a těla 10 titánů nechřadnou ani po tak dlouhé době. Toto místo se stalo ikonickým pro rituály. Vojáci, kteří již nadále nechtějí sloužit v boji, se vydávají na toto místo odevzdat čepele, které jim dříve byly tak blízké. Zdálo se, že po válkách mezi strážci a titány zavládá na Runeterře klid. Tu však byla chtěná a zdánlivá idylka, která byla narušena stěhováním celých národů z království Gamavor, které se nakonec táhlo přes celá tisíciletí. Toto stěhování probíhalo z východu na západ. Lidé se stěhovali za lepší úrodou, počasím a snad i za klidem, který tak toužebně hledali. Jako první migrovali lidé na kontinent Shurimy a jí přilelé ostrovy. Tyto pohyby obyvatel dali vzniknout novým národnostem, jako jsou třeba Buhru, kteří obsadili Hadí ostrovy. Na požehnaných ostrovech se usadila osvětlená společnost vědců, kteří se věnovali studiu světových tajemství. Tam se jim dostalo požehnání od spirituální bytosti Maokaje, jako dík za úctu, kterou tito příchozí chovali k ostrovu a magii na něm. O zvládnutí magie se také pokoušeli zakladatelé města Ishaukan, budoucího hlavního města Ištalu. Měst a zemí, které v tomto období vznikaly, bylo nespočet. Historie praví o bájném městě Targon, jehož obyvatelé byli obelháni mystickým Aurelion Solem. Z bájí se také dozvídáme o počátcích Zónu, přístavního města chráněného Jan Arem, mystickou bytostí, kterou po letech lidovění jejího jména oslovovali Jana. Nebo Ikácie pod vedením silného krále, který mistrně ovládal magii. Putování cizinců přineslo na řadu míst spoustu objevů a znalostí a vedlo ke vzniku mnoha dalších měst, společností i duchovních směrů. O těch si ale povíme někdy jindy.